mikrofon tady k tomu pánovi, který bude zpívat a hrát. Můžete představit. Můžeme se představit, no tak můžeme. Tak tohle je Martin Adamovský, ten hraje na kytaru. Tohle je Honza Techl, hraje na klávesi, jak jste si všimli. A díky těmto dvou pánům dnes zde hrajeme, protože kluci jeli na stopa a dostali se sem. Tady Honza začal hrát na piano, tady je to tak, Martine? Autostopovíči. Přesně tak. A pak vlastně řekli, že bychom tu mohli zahrát, tak jsme sem přijeli a moc se nám to líbí, takže děkujeme. Baví nás to tady. Tohle je Honza Holeček, kterému všichni říkají Holy. A teď vám zahraje jeho píseň. Tohle je Zdenda Drahoš, kterému všichni říkají Henku. Já jsem Ondra Kouba a nevím, jak všichni říkají. Asi. Co, jo, bardzo fajný večer. Píseň je katastrofičná, zpěv také i zpěv katastrofičný, provedení katastrofičné, doufám, že katastrofičné je nějaké polské slovo, jsem si jistý. Ten příběh je složitý a není v tom textu slyšet. Je to o skupině jazzmenů. Oni tomu většinou lidi jako rozumí, když to říkám, vy možná ne, ale tak se stane. Je to o skupině jazzmenů, kteří jsou už jako staří a už toho mají dost a už jenom holí ty kšefty kvůli penězům, což je trošku protimluv. A oni se jednou něco stane a oni do toho zase šlápnou a mají trochu klapky na očích a pak na konci všichni umřou, kromě nich asi. To tam úplně není řešený, ale všichni umřou nakonec, tak o tom je to přesně. No to jako má víc trochu toho děje, ale asi ne, to uslyšíte všechno, to tam je, teda něco.